Ahoj, děti, podíváme se na stranu 37. Je nadepsána záporná čísla. Otevřeme si úvodní žlutý rámeček a přečteme si ho. Záporná čísla jsou čísla, která jsou menší než 0. Podíváme se tady na číselnou osu. Modře je zde 0 a čísla, která jsou vlevo od 0. Jsou menší jak 0, čili budeme jim říkat záporná čísla. Zapisujeme je pomocí znamenka minus. Tak vidíte, všude tady je minus před. Například tento zápis čteme minus 2. Tady je na číselné ose minus 2. Tento zápis čteme minus 10. Minus 10 nalezneme na číselné ose zde tak, ještě jednou se na tu číselnou osu podíváme. Od nuly vpravo, kladná čísla, 1, 2, 3, 4, 5, 6 a tak dále. Od nuly vlevo, záporná čísla, minus 1, minus 2, minus 3, minus 4, minus 5 a tak dále. Pokud bychom vzájemně chtěli čísla porovnat, tak třeba minus 1, minus 2, číslo, které je více v Pravo je větší, takže 1 je větší než minus 1, ale pozor, kdybych porovnával 1, 2, tak 1 je větší jak 2. To jsou základní informace, zavřeme tabulku a podíváme se na cvičení 1. Přečteme si zadání. Odečtěte hodnoty na teploměrech a jednotlivé teploty seřaďte se stupně. Aha, to znamená, že to budu řadit tak od sestupně je takhle, čili od největší od po nejmenší. Tak, podíváme se na ty teploměry. Moc toho tady vyznačného není. Je tady 0, je tady 10 stupňů Celzia, čili 10 stupňů nad nulou, kladné číslo. No a tady to si musím, protože tohle je teplota určená, tak jakou hodnotu tady odečtu. 1, 2, 3, 4, 5, 6 stupňů Celzia. Pozor, tady je pod nulou, čili to už je záporné číslo, tam musím dát minus. mínus 1, mínus 2, mínus 3, mínus 4, mínus 5, tady je to mínus 6 stupňů Celzia, nad nulou kladné číslo 1, 2, 2 stupně Celzia. Juj, pozor, tak tohle je minus 5, 6, 7, 8, minus 9 stupňů Celzia. A já mám za to, že tady bylo víc těch teploměrů. Jo, tady jsou ještě další. Takže tady je to přesně 0. A tady je to 9, ale plus 9 nad 0, a plus se nepíše, takže jenom 9 stupňů Celsia a tady je to minus 1 stupeň Celsia. Tak, seřadit se stupně, všechny dohromady. Tak tady je 0, 9, minus 1 a je tady něco většího než 9? Není, takže 9 stupňů Celsia je nejvyšší teplota, která tady je. A já si tady očkrtnu, že jsem ji už použil. A jdeme rovna dál. Tak, potom tady je 6 stupňů. Tak, pořád jsme nad nulou. Potom 2 stupně. A co bylo na té předchozí stránce? Nejsou tam teďka? Jo, 0 minus 1. Tak to zrovna odškrtnu a vrátím se. Takže je větší jak. Je větší jak 0 stupňů, 0 stupňů, takhle. A tam bylo ještě minus 1. Minus 1 stupeň a teďka se dostávám minus 6. Minus 6 stupňů Celzia. A úplně nejmenší, nejnižší teplota je tady minus 9 stupňů Celzia. Tak, máme to tady řešení. 6, minus 6, 2, minus 9. Já jsem tady to psal. Jo. A seřazené to máme taky dobře. Takže i tady. Jsme napsali ty teploty správně. Tak, seznámili jsme se se zápornými čísly a především jsme si je připomněli na teploměru, kde je asi v praxi používáme nejvíc.